Vypadám, jak bych měla malý pahýlky. Vítám vás u dnešního videa, já jsem se právě trošku zkulturnila a za chvilku půjdeme snídat, no a vyrážíme dneska do Londýna, já si myslím, že tak za hodinku a něco pojedeme. Prosím vás, my jdeme tady sníst, co jsme si včera rozjedli, ty jogurty na ochutnávku, takže tady toho dneska smíchám, přidám k tomu nějaký ovoce, to bude nějaká naše snídaně, no. Tak jo, naše dnešní snídaně jsou to teda ty tři druhy jogurtu, je tam granola, hrozny a borůvky. Dobrou chuť, je to moc dobrý. Moc dobře si to připravila. Děkuju. Dala jsem si záležet. Tady je pro tebe. Jsem ti vybrala. Zelený čaj. Máš zelený třešňový a mám osou teď karamel. Strawberry cheesecake Oreo. A jaký si to vzala tady mlíko? Mandlový. Aha, jo. Takže jsme na nástupišti 9:15 a čekáme na náš vlak, až přijede Harry a tak. Vlak byl cancelled, zrušený, protože tam skočilo zvířátko na kole, ale už jsme se zeptali a jede nám za chviličku, za 10 minut delší, takže pohoda. 10:06 jedeme do London Victoria. Jsme na London Victoria a jdeme na metro. Tower Bridge. Takže vystoupili jsme z Overground a já jsem zapla offline navigaci a teď nás snad dovede na místo, na jídlo, snad se to povede. A jsme tady a opravdu tady čekají lidi, jak se psalo. Tak už jsme se dostali na řadu, aspoň kousek. A úplně mega to tady voní, pane bože. Voní to tady jak kůže. To má nějaká slanina aj. Jsme si to dali. Jo, mac and cheese. Mac and cheese. Oh, miňo. Já jdu ochutnat to, co jsem chtěla jako nejvíc, jo. Tady tohle, prosím vás. Kámo, tam je slanina. Yeah. Mac and cheese, co vybrala Markétka. Mám to dobrý karma kola. Takže prosím vás, já to tady už nebudu teď točit. Jdeme si to vychutnat, je to psycho, je tam prostě i slanina, no a... Je to parádní, no. Michaele, skvěle si to vybrala. Tady u konce, ale přišla jsem na to, že tady tohle, ta slanina aka chutná jako osmažený salám prostě, třeba Vysočina. Dnešní oběd si myslím, že je nepopsatelný. Dokonalý. My jsme tam potom zašli prasit, jakože jsme si tam dali ještě barbecue, omáčku a jak se říká? Sriracha? Sriracha, no. Sriracha. Prostě opravdu výborný, ale protože my jsme trošku větší prasata než normální lidé, tak si jdeme někde sehnat desert. Yeah. Hon na desert, teď jdeme doprava. Jdeme si vybírat deserty. Kukusový mlíko. A nebože, koukejte, jak je to tady krásný. Tady odsaď je dnešní desert. Je to ledová káva a tady taková ban s čokoládou. Pán nám ještě ohřál, byl tak hodný. Takže teplá bulka s čokoládou. To je takový croissant. Dnešek už je teď vyvedený. Kávička. Co ode mě chcete slyšet? Že je to prostě dneska všechno sakra výborný. Prosím vás, my se vůbec jako neobtěžujeme tím si třeba najít nějaký park. My tady sedíme u parkoviště u Teska. Takhle to ani není lavička, jo, to je tady prostě zábrana u toho stromu a máme se fajn? Je nám skvěle. Ale jo, byl pěkný. Kdo byl pěkný? Totiž máme s Markétkou dneska hru, že děláme čárky za pěkný kluky. Máme třetí čárku, že momentálně. Třetí čárka. Což je teda jako dost málo. Za to, že jsme v Londýně třeba necelý 2 hodiny. Tak už jdeme zpátky na tu nadzemku nějakou a jedeme teď asi na Oxford Street. Já. Yeah. Jsme tady v centru, nejcentrovatějším tady na tom ostrůvku, kde se přebíhá na semaforu a fotíme se tady. Takže nás dneska fakt nic nezastaví. Byli jsme právě v Mekáči na záchodě teda, musím dodat. A my, jak počítáme dneska ty kluky, tak tam taky byly asi dva pěkný a Market říkala, fuj, nějaký hnusný masožrout, tak to bych nemohla. Takže, sorry jako masožrouty ne. A teď jsme tady v Laši, ty jsi do Laše?
Dobře, no. My jsme právě byli v Primarku, protože marketka si potřebovala koupit mikinu. Neodhadla trošku počasí. Ona přišla za náma slečna nás pozdravit. Já jsem se totálně lekla, protože prostě na mě zaklepala. A já nevím, prosím, takový magor, ale kam se. Úplně jsem zařvala. Tak super, ježiš, prosím tě, neboj, co si... Tak se ptala, jestli jsem Kamča, říkám, ano jsem. Tak jí moc zdravím, že za náma přišla nás pozdravit. Byla tady na nějakým jakoby výměným pobytě, školním výletě a tak. Takže moc děkujeme, že jsi přišla, potěšilo nás to, že v Londýně. Jo, to je boží. No, děkujem. Číslo 8 v našem pořadníku zabírá tento chlapec. A to vidíme jenom z dálky. Ale něco umí. Teď nám poradil pán z metru, který tady pracuje, dal nám mapu a poradil nám, jak se dostat na Tower Bridge. Takže teď jdeme na Victoria. Yes, máme mapu. Změna plán, opět to stejný, jako když jsme tady byli s mamkou. Slyšeli jsme v metru, že se vystupuje na Buckingham, tak říkáme, vystoupíme. Yeah. A Market říká, jo, why not? Jo, říkám, jo. Jsme v parku, kterým se tady jde k Buckinghamu, 7 minut. Jsme tady zase u Bětky, ahoj. Právě jsme asi našli 10. člena našeho výběrového řízení po Londýně a je to jeden tady z těch dvou, škoda, že ho neuvidíte úplně zblízka. Jak už tě hledaj. Měla by ses připojit zpátky ke svému zájezdu. Je, tak jo, tak já. Čau. Jsme si tady vybrali takový krásný místo na fotku, za sebou máme fontánu a tady Buckingham. No make-up, no filter. Asi tak. I woke up like this. Čau, zase příště. Ahoj, Bětku. Veverka. The next station is St. James's Tower. Takej prděla. Už jsme u Toweru. Turisti jsme, turisti. Já jsem turista. T-U-R-I-S-T-A. Jsem turista. A dál to neznám. Jdeme právě do Vegan Hippo, takže tady ještě kilometr a jsme tam. Kilometr? A, jo, a potom až se najíme, tak asi půjdeme na Big Ben, jak bude osvícený a potom už pojedeme. A potom ještě. Půl šestý večer, takže už je čas na večeři. A teď jsem na Kamčiným kanále a jsem Kamča. Tady je to krásný, koukejte. Bože, já mám takovou rád, že jsme našli Vegan Hippo. Jasno, co si dám. Takže už jsme tady ve Vegan Hippo a potkali jsme tady ještě jednu slečnu, která sleduje videa naše. A zase tady máme naše postavní postavu v našich videích. Potkali jsme se tady v Londýně, potom v Praze a teď jsme byli tady. No a dali jsme si teda dneska lasagne. Dali jsme si lasagne. A já jsem říkala, že Market si musí vyzkoušet ten jackfruit burger. Ale a ještě jsme dostali tady tyhle úžasný datle, plněný peanut butter. Nevíš, že moc děkuji. Ty lasagne jsou lasagne. Lasagne 10 z 10, výborný, že jo? Mm-hmm. Luxusní. Co na to říkáš? Je to luxus. To prostě vůbec strašně zvláštní ten jackfruit. Si radši dám tady talíř. Jsem vzala tohle napití ještě normální vodu a tohle mě zaujalo. Prosím, přijďte do této restaurace, dejte si toto jídlo a řekněte nám, že vegani nic nejedí a jedí hnusný plafy. Prosím, udělejte to. Protože to není možný, jak je to výborný, ty lasagne a ten burger. Dokonalý jídlo, no. Říkám, tenhle výlet už snad nemůže být lepší. Teď si dám tady 10 datličky, ty, co jsem dělala. Ty jsme dostali. Jo, moc děkujeme. Ty, co jsem vlastně dělala i na Vánoce a Market se chutnali. Já se těším úplně. Oh. My právě odcházíme z Vegan Hippo a prostě, já jsem říkala, že se tam cítím úplně jako doma. No. Víš co, přijdem prostě čau, známe si, že jo? Jo. Viděli jsme se už vlastně po třetí, teď dostaneme jako dárek, s Martin dostaneme jako dárek datle, potom prostě tam kecáme, přijde nějaká slešna, bavíme se s ní česky, slovensky, to je prostě, já nevím, to je skvělé, krásně na tom světě, že jo? A teď jdeme na zmrzlinu, no, já nevím, co víc bych řekla, prostě není co dodat, protože tady to jsou takové ty maličkosti, které vám totálně jako made my day, víš co. A
Já jsem taky šťastná úplně. A poslední jídlo dnešního dne, protože už se do nás nemá šanci nic jiného vlíst, je Eureka Ice Cream. A tak co to je to wow butter? Nevím. Tady to bych dala. Tady si vybereme topping, dáme si brownies a dali jsme si nakonec gingerbread cookie a passion fruit. Tak jo, já jdu ochutnávat. Ještě jsem dala růžovou žičku, aby to bylo nejvíc cool. Mně se líbí, že tady nemají nějak moc přeslazený, víš? Jsou pěkný zpěváci. Michael, kam jedeme? Big Ben. Udělám kouzlo, chceš? Uzi, kde seš? Kde to jsem? Tak dorazili jsme do naší final destination a to je samotný pan Big Ben. A tady ještě London Eye. Vůbec tady není moc lidí, vůbec tady není jedna velká party dneska v Londýně. Tak pátek večer, ne? Jak se ti tady líbí? Je to tady strašně krásný. Já jsem říkala, že jsem ráda, že jsme jakoby jednu věc stihli ještě takhle za tmy, protože přece jenom tady je to hrozně krásně osvícený. No. Takže teď jsme tady. Takže poslední pohledy na Londýn, než pojedeme. Nádherný. A myslím, že počasí vyšlo úplně úžasně, že jo? Už jsme zase na Victorii. Takže máme asi ještě 20 minut čas, než nám tu pojede. A jdeme kouknout do Marks & Spencer, protože tady je takovej malej, tak jdeme omrknout, co tam tak mají. Ne, že bychom měli hlad, ale prostě jenom tak na zabití času. Prostě rádi koukáme na jídlo. A ještě radši ho jíme, ale už nemáme space žádnej. Vás tady tu. Jsou ty bulky, o kterých jsem mluvila, že jsem je měla i minule v Marks & Spencer, je to s takovým lemon icing, nahoře s takovou polevou a je to taková vánočka, bych řekla. A to je veganský teda. Tady tímhle vlakem jedeme. Já bych chtěla ukončit tady tohle dnešní video, my už jedeme ve vlaku zpátky do Rochesteru, já jsem si říkala, že to ukončím až potom u tety, chtěla jsem říct na bytě. Na bytě doma. Ale je prostě 9:39 a já budu ráda, že to všechno sestříhám, takže vám moc děkuju za sledování dnešního videa. Myslím, že jako není co dodat k dnešku. Dnešek byl prostě úplně dokonalý. Skvělý jídlo, potkali jsme úžasný lidi, ještě jednou moc děkujeme a zdravíme. A prostě byli jsme na krásném místě, vyšlo nám počasí, já nevím, no. Co víc si přeje. Ještě jsem říkala na nádraží, že prostě když jste třeba s nějakým člověkem, tak vám na něm může nějaká věc vadit a potom vás to třeba štve po celém dni. A my jsme si říkali, že vlastně nic takového na sobě nemáme, takže se nechceme zabít. Jo, což už jsme dva dny spolu. Přesně, a není to jako vůbec na škodu nechtít se zabít, takže myslím si, že zítřek taky bude fajn. Takže se určitě těšte na další zítřejší vlog. Dejte nám vědět, jak se vám dnešek líbil, co říkáte na to skvělé jídlo, protože, a bože, my jsme, jo, ještě jsem chtěla říct jednu věc. My jsme nemohli jakoby rozhodnout, co z toho bylo nejlepší. Prostě to nejde říct. Napište, co byste si dali nejvíc. Jo, jo, co vy si myslíte, jakoby, že by vám asi chutnalo nejvíc, ale my prostě neumíme rozhodnout, že? Prostě vždycky dáme žebříčky a tak, ale jo, tady to nejde. Nemáme. To by bylo hřích rozhodovat se nejlepší. No takže se mějte moc krásně a uvidíme se zase u zítřejšího vlogu z Brightonu. Čau. Čus.